vztah k pivu jsem získal, dá se říct, už od malička, protože jsem se narodil v hospodě v Novém Kyně. Ta hospoda se jmenovala U Fónu. Pak jsem chodil s dědou pro Čepovanou Plzeň. A když v Klánovicích, kde jsem se učil, tak byla restaurace Beseda. A vlastně tam mi začala chutnat a od té doby piju jen Plzeň. Pivo jsem čepoval v různých hospách, ale všude se dělaly ty čepice, bylo zvykem. Až tady u Tigra, tak jsem viděl ty hladinky, jako, s jakou galantností to dělali, jak se opravdu se s tím pivem mazlili. A jednou jsem tady čekal, a to tady byl ještě vedoucí Bohu Školář, a říkám mu, v této hospodě bych chtěl jednou dělat. No a to jsem dělal nahoře na Červenou vrchu v restauraci Dranci a přijel Karel Hula, takže Bohu Školář emigroval, že se o mě zmínil. Tak jestli bych neměl tady zájem, tak jsem neváhal ani minutu a okamžitě jsem přikývnul a šel jsem sem. Tady se moc jako nestřídá personál, tady má každý odpracovaný minimálně 20 let. Pokud sem přijde host, tak se pozdraví podáním ruky. Nezáleží, jestli sedí u stolu zedník, doktor, inženýr nebo umělec nějaký. Prostě to tady dělá takovou pospolitost. Opravdu domácí atmosféra. Tady měli štamgasti své pulitry, tak už člověk si to všechno pamatoval. A vlastně ta přátelská atmosféra mě tady držela 28 let. U Zlatýho Tygra tak to byla taky kmenová hospoda Bohumila Hrabala, který jsem chodil pravidelně. Sednul si, dal si svoje dvě piva a jen poslouchal. V tu dobu na něj nikdo nesměl promluvit, protože by byl strašně nepříjemný. A potom tedy, když si udělal ty dvě pivička a začal se bavit, tak teprv, i když jeho kamarádi u toho stolu s ním začali rozebírat různý věci a bavili se. To byl opravdu pan někdo a tomu pivu jako opravdu rozuměl. Ocenění výčepní legenda, tak si velice vážím a myslím, že bych toho nedosáhl, kdyby nebylo podpory vrchního sládka pana Václava Berky, pak Josefa Krýzla, který v té době pracoval taky v plzeňském Prazdroji, a Karla Hulaty. Jim bych chtěl tady poděkovat za to, co mě jako naučili a čemu jsem se jako vypracoval.